Takže čau, já tě vítám u nového agrovlogu. Dneska skládáme balíky s Novotným. A u minulého videa s Novotným se mě ptali, jak tady funguje ovládání. Takže teď, než tě čekáme na odvoz, tak si to můžeme vysvětlit. Tak máme pravou páku, ta je na ovládání, ramene nahoru dolů, takže stlačím k sobě, rameno jede nahoru, od sebe rameno jede dolů, jo. Pak dám páku dopředu, mám pravý pojezd kola dopředu a dozadu, jo. Pak levá páka, to máme, naklopíme k sobě, lopatu, vidle, prostě nástrojce připojen, pod sebe vyklopíme. Potom máme pojezd dopředu dozadu. Máme tady pedál, to je klaxon, ten nefunguje. Tady je druhý pedál, ten je na plyn. Tady je páka, to je ruční plyn, ale ten se vesměs nepoužívá. Jo, takže to začít máme. Pak tady jsou ještě dva čudlíky, ten funguje, jeden je na, řekl bych, že na tuhle rychlost spojku. Pak je tady na tu rychlost spojku a to je, když jsme měli lopatu s vidlema, že se to nahnuje třeba. A tady ty nejsou k ničemu připojené. A tady první odvozce, zdi 4, zdi 77 bez předku s předělaným horalem. Dnes nějaký podkres. Jsou pěkný balíky. Super. Jdeme k druhým balíku, včera jsem natočil agrovlog tady ze 77. Když jsem odvážel, jsme se prostřelili, ráno jsem skládal a potom přišli po silnici, to jsme dělali s tom na poli, tak jsem si jezdil kluku, aby jsme se prostřídali. Takže vaše pasil šel skládat. Čtvrtý balík, co dávám nahoru, tak ten už tam dává celkem blbě. Tady to musí být dobře na píchu. Co nejníž. Na špičkách. Mít jenom, ale moc věc nějak vždycky zkomne, takže nevím, jestli něco hodíte tady tím okýnkem. Já jsem teda takhle zkoušel, jestli takhle to bych koukám. Blbě, protože jsem si chtěl postrčit balík, tak ho pak postrčit s tomu a teď už se do toho prdím.
Normální model tady seš. Kde jste se potkali s Ivanem? A tady, já ho tam uznám, víš? No. A kolou to tato a mám... Ochu. Jim se jednou namlátí držku. Zapomeň na to, že to budeš schazovat, zapomeň, vole. Pachaté. Jak máme 7.8. máme pátek. Podívám nahoru, jak je tam posun. Čo, ale tě? Někdo strkat do něj, no musíme trošku do něj strčíme, jak to dobrý. Tady to bych chtěl trošku přitlačit. Vidle jsou doma dělaný. Není nějaký sériový. Je to s takovým větším nástavcem, ale jsme dostali právě až na druhý konec vleku. A je byla až zlomená špička, jak se akorát trochu obrousila. Padají písnice. Je to tady takový na dlouhý čekání někdy. Sice je zde 4, ale ještě se to nějak nesynchronizovalo, protože jsme po obědě. O, bude potřeba do něj strčit. Přivezli jsem jeden rozpadlý, jak ten jsme složili nám a zbyl tam tady ten bordel. Mám balíku. Dneska tady schrnu. Takový bordel, tady je všeho chuť. Gumy, plachty. Tak jsem tam narval co nejvíc na to, jak mě bylo řečeno. A měl bych... Jo, teď už pojedu asi do... Protože já jsem jel trošku na šikmu, tak teď už asi jedu. Jsem se to trošku srovnal. Jsem dal i poduško, aby se nám nepotila v prdel. Já už je tady.
skládám nějaký 2 hodiny. Ani čárka neupadla. Poneděli pojedeme na Senáře. A už jsme hezky namontovali na ně Volanda síť, na sekačku. Kamenitý hlína, jako splněnej trošku plásek na tady ty balíky.
Je to dobrý. Je to u nás i trošku další agrovlog. Není to nic extrémně velkýho, ale nevypadá špatně. Mně se teda líbí víc, než když jsme dělali 4-3-2, nebo loni tady byl na, skoro na celou šířku a to bylo 6-5-4. To byl z toho docela velký. To se mohlo skládat furt 2-2-2. Ale nezakrylo se to a pak to hnilo dost, no to byl problém. To se jim nelíbilo, tak se udělal tady ten, že se prý přikraje. Tak se uvidí. Uvidíme. Tak nám čtvrtý nedorazil. Skončil po obědě. Takže tímto bych se s váma chtěl asi rozloučit. Dejte like, odebírejte. Zkoukněte všechny videa. Já to tady dojedu zaparkovat a prodám. Dalšího agrovlogu, ahoj.